Dobře, já děkuji Honzovi za úvod a já bych se tady ráda věnovala problémům eurozóny a těm aktuálním řešením, včetně toho, jakým způsobem je vnímat. A předem bych upozornila, že ta česká diskuze je bohužel hodně taková dichotomní, že to buď tak jsem euroskeptik, chci rozpad eurozóny, anebo jsem hurá Evropán a potom schválím všechno, co se na jakémkoliv summitu odehrálo. Bohužel ta situace je mnohem komplikovanější, takže je i potřeba, aby ta argumentace byla trošičku hlubší. Tak, já bych rychle vzala tu eurozónu s nějakým vývojem a s tím, jaký dopad měly ty kroky, které se již odehrály. Ta eurozóna byla od samého počátku nastavena velmi nevýhodným způsobem, respektive způsobem, který fungovat nemohl. Když se podíváte i na starší články z roku 1998-1999, tak jako podivu najdete. Nicméně první velký problém, na který narážíme, je, že eurozóna byla pojata jako určitý projekt politické prestiže, nikoli v ekonomického pragmatismu. To znamená, pro řadu zemí bylo vnímáno jako prestižní, atraktivní dostat se jaksi do toho klubu, a to navzdory tomu, že jejich ekonomická situace byla velmi odlišná. Přispívalo tomu i to, jakým způsobem byla stanovena takzvaná konvergenční kritéria, to znamená kritéria, která měla zaručovat, že do eurozóny se dostanou pouze podobné země, což se ovšem nestalo. V té eurozóně existuje řada asymetrií, které se projevily jak buď od začátku rovnou, anebo potom až s průběhem času. Já se nebudu věnovat všem, takže vezmu jakoby jenom velmi, velmi stručně, abychom tady s tím nestráceli čas a podívali se na ty aktuální věci. Jsou to především je to rozpor mezi politikou fiskální a monetární. Ta monetární politika, chcete-li peněžní, je koncentrovaná v Evropské centrální bance, sídlící ve Frankfurtu nad Mohanem, a slučuje v sobě tedy, řekněme, společný kurz, jo, samozřejmě jednotná měna, ale už jí chybí ta dimenze, řekněme, bankovní kontroly a ta dimenze dluhová. To je jedna věc. Druhá věc je, že monetární politika těžko může fungovat sama o sobě a ta fiskální sféra, která je naprosto zásadní, víceméně od počátku chyběla. Veškeré si naděje se vkládaly pouze v ten již změněný pakt stability a růstu, že státy budou i nadále dodržovat 3% deficity a budou i nadále dodržovat 60% zadlužení, která ovšem byla záhy porušena samotnými strůjci toho paktu stability a růstu, Německem a Francií. Ale všimněme si toho restriktivního charakteru. Takže když si uvědomíme, na jakém počátku máme tu Evropskou hospodářskou měnovou unii, tak, aby mohla vůbec fungovat, to je jakoby základní ekonomická teorie, potřebujete dvě pevné ruce, monetární a fiskální. Místo toho v realitě eurozóny máte jednu ruku chromou, to je ta monetární, a druhá neexistuje téměř vůbec, protože se nedodržuje a ještě ne, jaksi velmi, ani ta malá část z ní se nedodržuje. Tak to samozřejmě nutně muselo postupně vést problémy. Aby toho nebylo málo, tak se ještě přidaly jiné asymetrie, které ovšem byly způsobeny Německem. Německo se po zavedení jednotné měny velice obávalo o svou konkurenceschopnost. Protože na počátku 21. století pod vedením kancléře Schrödera provedlo zásadní změnu své hospodářské politiky. A sice rozhodlo se pro vnějšně orientovaný růst, řečeno lidsky, že poroste pouze tím, že bude mít silný čistý export, pouze jako hlavní dynamická složka HDP, a rozhodlo se utlumit svoje mzdy. Když se podíváte na grafy, které ukazují vývoj mezd v eurozóně, tak většina zemí byla schopná zhruba držet růst produktivita práce, růst mezd, Německo ne. Německo už 10 let provozuje to, čemu se říká mzdová deflace, neboli stav, kdy mzdy víceméně stagnují. Tímhle tím způsobem Německo získalo v rámci eurozóny obrovskou výhodu, tím neskutečně posílilo svou konkurenceschopnost a vytvořilo asymetrie, které se mu dneska tak nelíbí.
obchodní asymetrie. Podíváme-li se na Německo na straně jedné, obrovské obchodní přebytky. Na straně druhé silné obchodní deficity právě těch strukturálně slabších zemí jižního křídla. Řecko, Itálie, Španělsko, Portugalsko, ta skupina, která se tady ošklivě nazývá tou zkratkou PIGS. Ty obchodní nerovnováhy mají ovšem svůj revers, svůj obraz v investičních nerovnováhách. To znamená, že ty přebytky, které Německo akumulovalo, investovalo, víme do čeho, do toho, že nakupovalo dluhopisy zemí tohoto jižního křídla. Takže tahle ta nerovnováha se ustavila tou německou politikou. Já to zdůrazňuji proto, že Němci se ke škodě ostatních a ke své vlastní škodě domnívají, že jejich hospodářský model je správný. A nejenom, že se domnívají, že jejich model, který je v globálním měřítku naprosto neaplikovatelný, je správný, ale ještě ho nutí všem ostatním. Ten první německý tlak se totiž objevil v rámci G20, což je to fórum těch 20 nejvyspělejších zemí. Poté, co v roce 2008, řekněme 2009, ještě relativně měli podobné názory, nebo řekněme, že nebyly tak vyhraněné, přišel jednoznačný rozkol, který trvá dodnes a který právě tu německou pozici velmi silně symbolizuje. Na straně jedné Spojené státy, které v té době preferovaly ekonomický růst, řekněme i velmi netradičními opatřeními, včetně opakovaných kol kvantitativního uvolňování. A na druhé straně Německo, které kladlo důraz na fiskální konsolidaci už tehdy, protože, pokud se nepletu 2009, mám pocit, schválili ústavní zákon o vyrovnaných rozpočtech. A tato německá pozice, tedy poprvé se projevila v té G20. Znovu opakuju, je zásadní si uvědomit, že ta německá hospodářská politika, ta její změna ještě za Schrödera, je skutečně téměř v jádru toho problému. A že Němci si neuvědomují, že spoustu toho, co se dnes v eurozóně děje, způsobili oni sami. A naopak vnímají svoji hospodářskou politiku jako nadřazenou, jako lepší než ty ostatní země, přestože je neudržitelná jak pro ně, tak pro zbytek světa. Když už žádného jiného důvodu, tak samozřejmě z té jednoduché logiky, kterou vždycky uvádím svým studentům jako takový primitivní zásadní příklad, každá země jaksi nemůže mít přebytky obchodní bilance. To prostě není možné. V tom systému musí být minimálně jedna země, která bude mít deficit obchodní bilance. A to jsou Spojené státy. Uvědomuji si ten paradox. Merkelová vyčítá Obamovi, že žije na dluh, přičemž Obama, když to vemu takhle personifikovaně, jo, za tento dluh kupuje německé zboží. To jsou absurdity dnešního světa. Tak, vraťme se zpátky té eurozóně. Já nebudu líčit podrobně řecký dluh, Irsko je trošku odlišný případ, tam je to otázka momentálního vyschnutí likvidity pro převzetí bankovního sektoru. Španělsko, Portugalsko, Itálie. V něčem je tam podobnost, v něčem je odlišnost, ale každopádně řekněme, že tyto země se dostaly do značných problémů při nutnosti refinancovat svůj dluh. Dostali se do situace dluhové pasti. To je situace, kdy úroková míra, za kterou si můžete půjčit na finančním trhu, jednoznačně převyšuje potenciální růst HDP. Ten úrok, jakoby tu ekonomiku začíná tlačit dolů a tím pádem ta ekonomika není schopná generovat zdroje, aby tento dluh mohla splácet. V nejhorším případě je ta riziková prémie už třeba na výši 10-12%, kam pokud jim se dostalo Řecko, když tedy potřebovalo svůj dluh refinancovat. Tady jenom malá poznámka na okraji. Řecko není nejzadluženější zemí na světě, to je Japonsko. To má přes 200% HDP. A Japonci tenhle problém nemají z jednoho prostého důvodu. Japonci asi z 96% dluží sami sobě. Ten dluh je vnitřní. To znamená, ty japonské obligace drží japonské subjekty, firmy, banky, jednotlivci. Samozřejmě tak dochází k redistribuci jaksi třídě mezi skupinami. Ale je to pořád lepší, než když ty hlavní věřitelé jsou zahraniční. Protože ty nemají vůbec žádný setování. Zahraniční věřitelé prostě je nezajímá, co se s tou zemí stane. Je nezajímá, co tam bude žít lidem. Prostě oni chtějí svůj výnos a svoje splátky zpět. Jakými způsoby reagovala a reaguje dodnes Evropská unie?
ten postoj EU, respektive eurozóny, od počátku byl velmi silně ovlivněn tím německým postojem a to platí skutečně dodnes. V řadě těch oblastí, kterých se ještě dotknu, je to právě kancléřka Merkelová, která blokuje řadu, řekněme, ne přímo snad alternativ, ale minimálně takových překlenovacích řešení, které by alespoň trošku tu situaci ulehčily. Ty reakce jsou víceméně improvizací, protože já se obávám, že žádný z těch politiků vrcholových nechápe, jak ta krize je skutečně hluboká. A jak zásadní problém to je. Za prvé, neuvědomují si nebo neplně to nastavení eurozóny od počátku, to byly ty Běruce. Absolutně si neuvědomují ten německý podíl, ba právě naopak. Ve všech těch dokumentech, které najdete pod aktuální návrh fiskální smlouvy, Pakt Europlus, všude jsou tam stopy toho německého modelu, který je považován za nejlepší a tím pádem se tlačí na ostatní země, které samozřejmě ale nejsou schopné takovouto strategii následovat. A kdyby to udělali, tak by to samozřejmě nemělo úplně ideální dopad. Ta řešení tedy mají povahu improvizace, kdy se půjčují peníze z fondu FSF, European Financial Stability Fund, který byl zřízen tak, že se jaksi obešly určité evropské předpisy, které to víceméně nedovolují, ale samozřejmě to jen ukazuje, jak to nebylo domyšleno. Jo? Ta eurozóna od počátku prostě nebyla domyšlena. A zároveň tím klasickým způsobem, který známe z tolika jiných zemí, restrikcí na Řecko v první řadě samozřejmě. Známe to z Mexika, známe to z jihovýchodní Asie, tady připomenu možná zajímavý Stiglitzův výrok, který opakovaně kritizoval Mezinárodní měnový fond za uvalování těchto šílených, drastických, úsporných opatření, když řekl, že řešení krize by nemělo být horší než krize samotná. Ale to je přesně ta situace, která se bohužel děje. Ta situace v Řecku dneska je naprosto hrůzná, nejenom z hlediska ekonomického, ale samozřejmě sociálního, to je nutně spjato. A dokonce se na serveru Eurointelligence objevil dokument, který se sice jmenuje Strictly Confidential, přísně tajné, ale někdo ho vynesl ven. A je to dokument trojky, to znamená, je tam MMF, Evropská centrální banka a komise, které přiznávají, že ta strategie drastických úspor na Řecko má naprosto kontraproduktivní dopad. Děje se totiž co? Ty úspory mají takový charakter, že drtí řeckou ekonomiku, to znamená ta náprava se děje recesní cestou, což je ta nejhorší možná samozřejmě, která se může dít, už z hlediska dopadu na obyvatelstvo. To, co se děje v Řecku, je takzvaná interní devalvace, to znamená padají mzdy, padají ceny. Samozřejmě ten tlak na ty mzdy je něco nesmírně bolestivé. Může tohle fungovat? No podle mého názoru ne. Já tady žádný příklad země, kde by tohle nějak zafungovalo, neznám. Když pan Sedláček mi dneska teda tvrdil opak, když mě přesvědčoval, že jako lze splácet dluh v ekonomice, která padá v jednu, což teda nějak si nedokážu představit, ale asi mám malou představivost. Jde prostě o to, že tím, jak to HDP ekonomiky se zmenšuje, tak ten podíl dluhů jakoby roste. To znamená, že Řecko dneska už je přes 150% HDP a ta analýza, která unikla tady tímto způsobem, kdo by chtěl, tak pošlu, já jsem si včas dokázal takhle stáhnout, tak dneska už tam asi nebude na tom webu, tak jasně ukazuje, že bude trvat x bolestivých let, než by se jenom ten poměr HDP stabilizoval. Než by se snížil, jako jo, stabilizoval prostě. Podle mého názoru je to jasná ukázka toho, že v ekonomice, která padá ke dnu, nelze splácet dluh tímto způsobem. To prostě vůbec není možný, takže první důležitý závěr, řecké dluhy a nejenom řecké, jsou naprosto v reálné ekonomice nesplatitelné. Tím pádem se otvírá prostor pro řekněme méně tradiční řešení.
Ale to je něco, co většina těch evropských představitelů příliš nechce slyšet, by tady byly pokusy, to je třeba zase říci, do toho, jak si vtáhnout ten soukromý sektor, to znamená pokusy o ten haircut, to je jakoby snížení dluhu, škrtnutí, o tom asi budu hovořit jako, a to to nebrala, myšlím zaraž, a tedy i ta možnost, že teda část toho dluhu Řecku odpustila a že by se více vtáhli ti soukromí věřitelé, aby tedy i věřitelé nesli odpovědnost. Nicméně, jak jsem si našla teďkon výrok zase německý Tagesschau, tak od toho ustoupili, protože by to mohlo znejistit trhy. Nekomentuju to dál, myslím, že to asi nemá smysl. Takže to je tahle ta snaha aplikovat tedy na Řecko přístup, který nejenom tu situaci neřeší, ale ještě ji zhoršuje. Svým způsobem je na tom vidět ta naprostá bezradnost těch politických elit, kteří prostě neví, co mají dělat. Nedávno byl summit, respektive před týdnem, který dohodl určité věci. Já se nebudu zabývat tou půjčkou, že by se o tom na to jen zeptala v diskuzi, protože si upřímně myslím, že ta půjčka je poměrně marginálie. To je jako, když by 90 miliard bylo tak málo, jo. Ale to není systémová věc, prostě bilaterální půjčka. Tady jsou horší věci na stole a to je ta fiskální dohoda. Že ta nastavuje systém, jako z půjčku dát můžu, nemusím, vrátí se, jo, ale ten systém, jakmile ho nastavím, tak to už potom je problém ho nějakým způsobem změnit, jo. A ten systém už předjímal ten šílený pakt Euro Plus a tady v té fiskální dohodě se vlastně plně objevuje ten německý vliv. Zavázat se proti zadlužování, znamená zavázat se v dnešní situaci, jak tady Honza popsal, totální krize, že budu mít vyrovnané nebo přebytkové rozpočty. Ta cesta samozřejmě není ani jako v tom Řecku, že bychom se snažili nějakým způsobem obstarat si větší příjmy, až by tady byly možnosti. Ale samozřejmě to bude automaticky předpokládat tlak na výdaje. Stejně jako v tom Řecku. Ten primární tlak je na výdaje, ne na příjmy. Všimněte si, stejně jako u nás, že jo? Ta snaha opatřit si příjmy je minimální. Já jsem říkala, že to nejde, že to není možný a tak dále. Ale ono by to bylo možný, jo. Daňové ráje. To nejde, že? Uteču nám do daňových rájů. Myslím vás, existuje jedno velmi jednoduché opatření, které koluje po celém Slovensku, když jsem tam nedávno byla. Jako, že si přemístí sídlo. Ať si pro mě, za mě přemístí sídlo třeba na Podmořskou Sopku. Klidně. Máš tady provozovnu? Tady budeš platit daně. Nelíbí se ti to? Pěš peč. Tečka. Jednoduché. Takže ono to jde, ale se taky musí chtít to udělat, jo? To je druhá věc. Tak, další. Vývoj mest v produktivitě práce. No to je jednoznačný signál toho, že Německo považuje své jaksi sešlápnutí mest za něco, co je správné. Že to tlačí zbytku Evropy. Když se podíváte na dekompozici HDP, jako když se podíváte na složení hrubého domácího produktu, jak se vyvíjejí ty jednotlivé složky, to docela špatně hledá, ale dá se třeba v OECD, tak prostě zjistíte, že německá domácí poptávka je totálně utlumená už těch 10 let, to bude by ne, když nerostou mzdy. Takže Německo skutečně táhne jenom čistý export. To je strategie, která je nesmírně riskantní. Z globálního hlediska, kdybych jako globální nerovnováhy, tak on tady nebudu brát. Z globálního hlediska je to šílenost, ale i z hlediska jaksi té ekonomiky je to velmi nerozumné, protože prostě vy jste závislí na něčem, co vůbec neovlivníte. Kam exportuje Německo? Eurozóna? USA? Čína? Ovlivní Německo situaci? Čína neovlivní. A samozřejmě to nejpěknější na tom je, že stejnou strategii, strategie se tady nedá říct, ale prostě podobně uvažuje česká vláda. To znamená, my kopírujeme tu německou strategii v tomto ohledu. Tak, zakotvení v ústavě dluhové brzdy. On se tady zmínil Martina Wolfa z Financial Times. On je docela, na to, že je mainstream, jako je skutečně dobrý, protože byl to právě on, Martin Wolf z Financial Times, kdo řekl, když Německo schválilo ten svůj ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu, že to je ekonomická negramotnost. Naprosto s tím souhlasím. To je negramotnost prostě. Neexistuje žádný ekonomický důkaz, že nejlepší rozpočet ve střednědobém horizontu je nulový. Jako. Proč? Rozpočet je aktivní nástroj, samozřejmě nemůžeme většině být deficitní, ale je potřeba se skutečně podívat na obě strany mince, nejen na tu výdajovou. Komise bude kontrolovat rozpočty, no tak ta ukázka technokratického přístupu k něčemu tak základního, jako je rozpočet. A samozřejmě nerovnováhy, ale ne obě nerovnováhy obchodní. Jako říkal Keynes, dívejme se na země, které mají
deficit běžného účtu, ale taky přebytek. Obé je problém. Samozřejmě to by se dotklo Německa. To znamená, v tom návrhu té fiskální dohody najdete, dívejme se jenom na země s deficitem běžného účtu. To je zase omezený pohled. Jestliže někdo má deficit, někdo musí mít přebytek, musím se dívat proč, musím se dívat na obě strany mince. Ale to se neděje, protože zase ten německý model, jo, to táhnutí čistého exportu, je považován za ideální. Německo je zároveň tou zemí, která už si Angely Merkelové odmítá aktivnější roli Evropské centrální banky. Takže ne, že bych byla přítel toho, co dělá FED, to znamená, že monetizuje dluh. Ale řekněme, že se monitoruje ani trošku, ale je to něco, co může minimálně tu situaci aspoň trochu sklidnit, když už nic jiného. Dělá to Central Bank of Japan, dělá to Fed, mohla by to dělat i ECB, odmítá to. Evropská centrální banka se odmítá chovat jako věřitel poslední instance a místo toho tuto báječnou funkci svěřuje Mezinárodnímu měnovému fondu se všemi dopady, které tak dobře zná z minulosti. Německo také odmítá eurobondy, to znamená společné obligace dluhové celé eurozóny, tedy s tím, že by se jednalo o společný dluh. To je právě totální nepochopení toho, jak funguje hospodářská měnová unie. To má prostě společný dluh. Jakmile jednou vlezu do společenství tohoto typu, tak s tím prostě musím počítat. Já tady nechci načetávat nějak detailně ty řešení, jenom bych zmínila z mého pohledu, teda řekněme na sklidnění situace, by bylo dobré, aby Evropská centrální banka hrála aktivnější roli, minimálně v těch dvou malých případech, které jsem nastínila, nebo v aktivnějším nákupu obligací těch postižených zemí, což by mohlo snížit jejich úrokovou míru, aspoň. Není to systém, ale je to, řekněme, alespoň na krátkodobé sklidnění. Z dlouhodobého hlediska vidím dvě čistá systémová řešení. To jedno je rozpad eurozóny na jádro kolem Německa a Francie, pravděpodobně, s tím, že ty jižní země, které to euro prostě neunesou, ty země jsou příliš slabé na to, aby mohly mít společnou měnu, by se vrátily asi ke svým národním měnám, ty by opakovaně devalvovaly. Ale zůstal by tady ten dluh, který by dokonce tou devalvací násobně vzrostl. A podle mě ať taký scénář, většina toho dluhu se bude muset škrtnout, tam nic jiného nezbyde. Ten dluh je nesplatitelný. A pro ty situace, které by s tím byly spjaty, by bylo záhodno, aby stát převzal bankovní sektor. Tak nic jiného nezbyde. Druhá věc je, plnohodnotná fiskální unie. To prý se dohodlo právě v ten pátek. Plnohodnotná fiskální unie, to znamená monetární ruka silná, fiskální ruka silná. Společná měnová politika, ale pozor, taky společná redistribuce. Pokud chci udržovat měnovou unii mezi dvěma státy nebo regiony, to je úplně jedno, které jsou odlišně ekonomicky výkonné, velmi odlišně, tak potom jediná cesta, jak to udržet, je redistribuce. Dlouhodobé posílání peněz z vyspělejší strany na méně vyspělou. Československo svým způsobem byla měnová unie. Český stát nebo česká část posílala na Slovensko v 80. letech až 8% hrubého národního produktu, aby udržela československou korunu. Němci to znají dobře, že ze sousedí je Německa, sever a jich Itálie to též. Stejně tak dolar ve Spojených státech. Prostě když si mít společnou měnovou unii v rámci velmi nestejnorodých celků, tak s tímhle tím musím počítat. To je samozřejmě cesta, která je to víc, než ty elity jsou ochotny udělat. Já teď nehodnotím, jestli by to bylo dobře nebo špatně, ale prostě jako hlediska ekonomie prostě je to základní věc, kterou je udělat potřeba. A právě proto, když se podíváme třeba do té historie, tak tady byly pokusy o měnovou unii. Byla jich řada, latinská, skandinávská, ale teda co já si pamatuju, pokud si pamatuju dobře, tak jediná měnová unie, která uspěla v dějinách, byla německá měnová unie, která skončila znovu s jednocením Německa 1871. Prostě ta společná měna je tak strašně silný pojící nástroj, že pokud se nemá rozpadnout, potom nutně musí vést k politické unii. A teď se nám objevuje ta základní otázka, unii jakého typu? Unii založená na německých předpokladech o restrikci, o snižování mest,
o tom, že se musí udržovat konkurenceschopnost, jak tady čtu, že je potřeba sledovat a pečlivě vývoj mezd, sociální dávek a daní. Takovéhle unii. Víte, mně uniká ten postoj socdem, když jsme teda tady v jejich sále, že na jednu stranu to, co provádí Kalousek u nás, kritizují oprávněně. A když to tež navrhuje Merkelová a Sarkozy, že tomu tleskají a říkají, jsme proevropský. Já nevím, jestli jim to dochází, skutečně jako mě to uniká teda tahle logika. Ale prostě ona není fiskální unie jako fiskální unie. Já mám velký problém někdy vysvětlit svým přátelům, že nejsem protievropská, v čem oni uvažují, a to je právě, jak jsem zmiňovala na počátku, to je ta nešťastná dichotomie, jo? Prostě a když jsi proevropský, tak s tím musíš souhlasit. Já jsem člověk, který chce, aby se Evropa nerozpadla, to nechci, to by mohlo mít velice nebezpečné konsekvence, a vidíme už teda ty nacionalisticko-xenofobní pravý Finové, neumím o Jobiku, Maďarsku a tak dále. Ale ne na téhle bázi. Jo. A tady si skutečně myslím, že velký úkol pro levici je rozbourat tahle ta tradiční klišé, buď si s námi a hurá Evropa, dělá cokoliv, anebo jsem vždycky proti, a argumentovat hlouběji, sofistikovaněji, pečlivěji, což je velice nelehký úkol, protože samozřejmě ta média vás tlačí povrchnosti. Já jsem dneska byla na natáčení Tahu dámů v eurozóně a tam taky ta dívčina jako tlačila ano nebo ne. Jo, ale tohle není otázka na ano nebo ne. To je otázka na to, jakou chceme Evropu. Jestli teda vůbec chceme, když se si mnotíme. Jakou? A ne prostě a hurá a jsme pro a souhlasíme s politikou Německa, která, když se tak nakonec vezme, škodí tomu Německu. Jo? Takže tady si skutečně myslím, že ta levice musí argumentovat pečlivěji a na rovinu řeknu, i když jsem tady, maximálně se zde vyhodí, že jsem těmi tou politikou nebo těmi názory sociální demokracie velmi zklamaná, protože jako argumentovat typem, no musíme být s těma ostatníma. Tak když prostě Merkelová a Sarkozy řeknou, že každý desátý prostě, já nevím, že ho utopí v rybníce, tak taky půjdeme s většinou, protože to tak řekli. Takhle se chová progresivní levice? No podle mého názoru ne. Tak, děkuji za pozornost.